vítejte u nás, Československo má talent. Strašně vám držíme palce. Jste velmi sympatická. Aké máte ambicie? Asi žádné. Výborně. Připadalo mi to dobrý, ale vážně. Neuvěřitelná kontrola nad vaším tělem. Wow. To bylo famózně fantastické. Nikdy toto nebylo v televizi v Čechách a na Slovensku. 3, 2, 1. Ano! Československo má talent. V neděli o 20:40 na Jojke. No, tak tohle je ta chvíle, kdy už radši mizíme.